Já si myslím, že hnutí ANO byste mohli volit, protože má určitou jasnou vizi o tom, že by přesně generace vás si měla mít líp. Ono je to v tom hesle, bude nám líp, ano, je možné, abychom ty poměry, aby tu chtěli žít i naše děti, to jste vy, žili raději. A je to samozřejmě teď hrozně zkrácené a zobecněné. Aby vám tady mohlo být lépe, tak musí platit jasně všechny pravidla pro všechny stejně. A když se tady hovoří o právním státu, tak já bych si mohla vyjobnout z každého toho projevu něco. Od pana Schwarzenberga rozhodně právní stát je absolutně základem fungování každého demokratického státu. Není tady zatím. Je tady na papíře, ale v praxi často selhává. Viz státní zástupci, odpolitizování, zákon, který nám chybí o státní službě a tak dále. Organizovaný zločin, který prorůstá státní správou. Pirátská strana má velice sympatickou věc, takže ji okopíruju. My si také myslíme, že je třeba využít nových technologií a že je třeba, třeba uděláme koalici volba, a že je třeba využít, že je třeba využít a vytvořit pro vás nová pracovní místa. A do třetice, myslím si, že kdyby mě bylo jako vám, mimochodem tady mám, teď jsem to někam zašantročila, takový strom života a dívala jsem se, že 15, 16 a 17 letí jsou co do počtu, co do zastoupení v celkovém obyvatelstvu na tom stejně jako 68, 69, 70 letí. Čili je vás, není vás moc, vy jste teď ty slabší pobační ročníky a musíme se vás trošku i na těch školách vážit. Čili myslím, že byste měli mít opravdu místa, která budou konkurenceschopná na tom pracovním trhu v Evropě. Protože vy už nebudete žít jenom v České republice, vy budete žít v Evropě. Čili hnutí ANO je proto, aby vám takovýhle šance vytvořilo. Bez ohledu na to, jestli pocházíte z rodiny, která potřebuje sociální podporu, nebo naopak, která bude zakládat někde nějakou nadaci. A naposledy, myslím si, že jsme v těch oblastech, které zaštiťujeme odborníky, takže mě neberte tu iluzi, že přeci jenom i odborník může vstoupit do politiky a nestát se jenom politikem v tom obecném smyslu slova, který slibuje, ale ve skutečnosti neplní. Děkuji. Děkuji vám. Děkuji. Jestli ještě vteřinku vydržíte, dámy a pánové, tak já jsem vám chtěl poděkovat. Chtěl jsem vám jenom říct, že když mě bylo tolik, co vám, tak jsme u nás na gymnáziu na Zatlance měli při revoluci velký plakát Zatlani za svobodné volby, protože jsme chtěli jednou k těm volbám mít. Takže vám přeju, ať se rozhodnete dobře a Karlo Strachotu poprosím, aby se rozloučil oficiálně. Já bych jenom připomněl, abyste při odchodu prosím vyplnili tenhle ty hlasovací lístečky. Máte-li pro nás nějaký vzkaz, napište ho dozadu. Prosím, zítra pozítří budou studentské volby, přijďte volit. Vy, co můžete volit v těch řádných volbách, přijďte i k ním. A pak bych vás chtěl poprosit, abyste zůstali s námi v kontaktu. Člověk v tísni, jeden svět na školách, nabízí vám, náctiletým, mnoho způsobů, jak ovlivnit to, co žijeme, jakým způsobem dát o sobě vědět, zůstaňte s námi, je to na nás, na všech. A úplně poslední poznámka, já jsem se vrátil nedávno z Norska, kde jsem se byl podívat na norských středních školách, jak tam fungují studentské volby, jakým způsobem mladí lidé ovlivňují a snaží se ovlivnit to, jak ti dospělejší spravují Norsko. A byl jsem překvapený tím, že jsem potkával na každé škole desítky, dva stovky náctiletých, kteří už ve svých 17-18 let vstupovali do těch přípravek politických stran a potom následně se stali řádnými členy politických stran. Myslím si, že to Česká republika opravdu potřebuje, abyste vy se stali co nejdříve aktivními, zodpovědnými občany a také politiky, že to naši politické prostředí, politickou kulturu může náramně zkultivovat. Díky, mějte se hezky.